jasně, protože vyzývám tě, že pokud hrajeme Minecraft do půl hodiny, tak dám 1000 korun. A ještě budeš poslat někomu z našich fanoušků můj merch. Bereš to, Stringu? No, samozřejmě, že to beru, trošku jdeme na to! Ještě počkej, Stringu, tak můžeš už jít na to, já ještě něco řeknu divákům. OK, dobře, tak já jdu těžit stromy zatím. OK, tak budeš těžit stromy. OK, Stringu teďka těží stromy, ale on vůbec netuší, že jsem sem přijal nový tajný diamanty, ze kterých můžu ukrašit úplně šílený nástroje. Takže já pomocí toho budu trolit. A já už budu pomoct, Stringu, jak se daří stěžením. Jo, daří se dobře, trošku už mám skoro všechno dřevo, které potřebuju a půjdeme rychle rašnout něco. Ano. Tam jsem viděl vesnici, takže tam rychle půjdeme a vesnice. OK, nice. No, snad tam najdeme něco dobrýho. Tak jdeme, trošku pojď. Jo, ještě vytěším strom a jdu hnedka za tebou, Stringu. OK, mám strom a jdu za tebou. Stringu, počkej tam na mě, protože ti budu muset něco ukázat. OK, Stringu, potřebuji najít fletching table a potom dá k těm vesničanům. Jo, tady hnedka je, takže já vezmu. A co s ním budeme dělat, trošku? Podívej se, Stringu, na toho vesničana. Vesničane, pojď k tomu, dělej. Trošku, ale na tohle nemáme čas, musíme rychle dohrát Minecraft. A já ve Stringu, tohle je fakt dobrý. Vesničane, pojď. Dělej, semka. Nice, Stringu, už to je. Klikni na toho vesničana. A on za 32 tyček prodává diamant. OK, dobře, to je celkem dobrý deal, tak jdeme sehnat tyčky. Takže já si udělám sekirku a Stringu, teďka jdeme asi těžit stromy. Já vidím to podobně. Tady je hodně dřeva, nice. Tak Stringu, já už koupím první diamant. OK, dobře, tak. Já jdu koupit taky. Nebo já koupím dokonce 3 diamanty. Stringu, z těch diamantů jdu sice vykraftit diamantový nástroje, ale taky z toho jdu vykraftit úplně nový věci. Teďka můžeme vykraftit diamond potion a budeme tady na to potřebovat sklo, takže jdeme pro písek. Stringu, my se tím rychle udělej pec, protože nemáme už moc času. Ale k čemu nám bude pec, trošku? Stringu, uvidíš. Věř mi a udělej to. Tak, sklo se nám už vypeklo. Dám teda lahvičky. Teďka, pokud mám tu lahvičku a na to dám diamant, tak mi vznikne diamond potion. Stringu, já vůbec nevím, co to dělá, takže to zkus hodit. Dobře, mám to hodit i na tebe, trošku. A prostě to hoď nad nás nebo pod nás, spíš pod nás. Dobře. Hop. What? Pane bože, ten kostel zaprvnil v diamanty. Počkej, jsou to diamanty? To jsou nějaký divný diamanty, co to je? Jde to vytěžit dřevěným krumpáčem. No, pochybuju o tom, ale možná to půjde. Zkusíme to. Jo, nejde to. Takže kamenný krumpáč aspoň. Tak, prosím, funguj. Jo, jde to, Stringu. Jsou to speed diamonds, takže to budou asi nějaký rychlý diamanty. Já to zkusím vytěžit ještě víc. OK, mám 8, takže zkusím vykraftit kalhoty, ale what, to nejde. Co se z toho kraftí? Já nevím, meč nejde, tak krumpáč půjde nebo ne? Jo, Stringu, krumpáč jde. What? Vidíš, jak je to rychlý? Dobře, tak to si budu taky vykraftit. A u toho je popisek, že s tím nesmím kliknout na obsidian. Stringu, teďka musím najít obsidian. A kliknout na něj. Jo, Stringu, jak jsme tam šli, tam byla nějaká kejvka, tak se teďka půjdeme podívat. Ok, Stringu, to je to bylo, tak skoč do té vody. Tak, to jsou nějaký iron, tak je vezmeme už, ale iron ta úplně nepotřebujeme, teďka potřebujeme lávu. OK, já jsem bude teda žádná láva, není, takže se ještě pojáme tady. To je to končí, že budeme se to kopat, Stringu. Kop se mnou. Jo, budu kopat tady s tebou, zkusím na druhou stranu. OK, zatím ta lávu ani neslyším. Počkej, Stringu, pane bože, tady už je ta láva. Oh, dobře, a máš vodu? Nemám vodu, tak pojď uděláme rychle belík a uděláme z toho ta obsidian. OK, takže mám belík, tady vezmu tu vodu a můžeme jít na to, Stringu. Tak jdeme na to, jsem zvědavý, že ten krumpáč udělá na obsidiánu. Já taky, ale třeba dokáže vidět, že nevím, za půl sekundy. OK, kudy to bylo? Tady to je. Venku je ta celkem bouřka, ale to nevadí. Tak, pane, může padá tam gravel a jdeme ta Stringu dolů. Trošku, jdi to vyzkoušet, co to dělá. OK, takže já to zkusím teda vytěžit, jestli to něco udělá. Tak, Stringu, ono to nic neudělalo. Sice vypadl obsidian, ale to je všechno, až to spadlo do lávy. Počkej, takže levý tlačítko nic nedělá a pravý. What? Pravý to promění v diamanty. A jo? LOL. Počkej, tak udělám, já tady proměním úplně všechno. Tak, tady dám vodu, aby to nespadlo do lávy a zkusím to teda vytěžit. Obsidian diamond? Já nevím, co to je, what? Musím z toho vykraftit armor nebo něco? Já nevím, ale zkusíme to teda. Já si semka napíšu obsidian a jde z toho teda vykraftit akorát štída, Stringu, takže mi dej svoje diamanty a tě ho taky vykraftím. Okej, okay, na. Tak, tady ho máš a zkusím s tím teda hitnout, Stringu. Hitnout se štítem? Aha, no. Jo, ty ho máš taky. OK, tak vezmu si na to třeba sekeru. Kam jsi zmizel? Kam jsi ty zmizel, Stringu? Tady nějaký, halo? Nějaký vesničan. Počkej, ty jsi zprvněl ve vesničana? Ne, trošku, kde jsi? Já jsem furt v té jeskyni. Ty mě nevidíš, Stringu? Ne. Halo? What? Co se sakra stalo? Už ho vidím. Už nevidíš, Stringu. Co to sakra bylo? Co je tohle za vesničana? Já nevím, to se objelo potom, co jsi mě hitnul. A obchoduje s něčím? Jo, obchoduje. Za krafty k nám dá nějaký vajíčko, takže já ho vytěžím. To není vajíčko, to je Lucky Diamond. Tak já ho teda koupím, ale zmizel, what? Tak mě hitně, Stringu, znovu. A je tady ta znovu. A co teďka chce? Teďka chce akorát jednu tyčku. OK. S vámi co z toho jde udělat, takže položte se crafting. OK, já z toho zkusím udělat meč. Jo, funguje to, Lucky Diamond Sword. Stringu, s vámi kolik to vezme?
mě to sebralo tak 7 srdíček. 7 srdíček, pane bože, to je hrozně silný. OK, tak uděláme ještě pro tebe a potom už může být na povrch. Estrang, mám už jenom 20 minut, takže nebudeme potřebovat žádný armor. Tohle prostě musíme stihnout. OK, tady je tvůj lucky match a jdeme tady rychle na povrch. Pojď za mnou, Estrangu, dělej. Jakože pokud nevyhrajeme, tak já ušetřím 1000 korun a ještě merch, takže mi to nějak nevadí, ale jsme kamarádi, takže ti pomůžu, že jo? Nic takovýho, trospy, jdeme rychle, ať to dohrajeme. OK, tak dám. Konečně jsme nahoře, Estrangu. A teda potřebujeme zkoušet, co dělá ten meč, takže zkusíme zabít nějaký zvířata nebo moby. Protože on má na sobě enchant lucky 5 a já třeba vůbec nevím, co to dělá, takže to vyzkoušíme. A z toho dostaneme lucky block. Lucky block, to by bylo hodně dobrý. Zkusme zabít toho golema, Estrangu. To nevím, jestli je dobrý nápad, ale tak dobře, jdeme na to. Estrangu, zdraví, já ho jednu. Ne, Estrangu, on se proměnil toho vesničana. OK, tak zabijeme vesničana. Co z něj padlo? Co z něj? What? Vidíš to? Hoď mi to. Jo, Trospy, to já vím, co je. Co to je? Trospy, koukej, z tohohle se dělá takový speciální diamant. Stačí na to použít železo. Já nemám železo, ty máš železo. Mám tady rich diamond. Dej mi to, Estrangu. Kámo, to vypadá úplně hustě, ale mění to barvy nějak, taky to vidíš. Jo, mění to barvy, no. Kámo, se to udělat nějaká hůlka, ale potřebujeme na to 3, takže jdeme asi zabíjet zvířata a moby. Tak já to teda vycraftím, mám jich teda 12, Estrangu, a udělám teda tu hůlku. To jsem měl kraftit. To je pohoda, Trospy. Takhle, ano, to je pohoda. Okay, takhle se to nekraftí, takže když to seberu, jo, jde to. Okay, mám 2, Estrangu, takže jednu ti dám. A co to bude dělat, ty vole? Já nevím, co to dělá, ale... No. Kde seš? What? A mě to nějak teleportovalo. Počkej, to teleportuje? Jo, Estrangu, to nás portuje. Nice. A je tak už mám jen 10 minut, tak nám to pomůže v tom speedrunu. Rychle, Trospy, jdeme. Estrangu, tam je popis, že se s tou hulkou nesmím dívat do slunce. Ale já to zkusím, takže OK, tady je slunce, tak já se tam budu dívat. A what, já jsem dostal Space Diamond. Taky to já funguje. Já taky, Trospy. Takže ze Space Diamondu jde udělat, ukaž. Brnění, Estrangu, ale budeme tam potřebovat víc těch Space Diamondů, takže teďka se budeme asi nějakou dobu dívat do slunce. Zkusíme takový 3 minuty, protože už nemáme moc času, takže rychle. OK, Estrangu, já už mám 25, ty už máš kolik? Já mám 20, Trospy. OK, takže já už si vycraftím armor a řeknu ti teda, co to dělá. Kalhoty, chestplate, helmu a boty. Bude zase mít společně něco s vesmírem, takže já se tam nasedím a budeme třeba sletět do vesmíru, ukaž. Jo, já s tím můžu lítat, Estrangu. Počkej, to je celkem na nic, vidíš? Tak kdybychom měli elitru, Trospy. No právě, ale nemáme raketky. Já se vám zkusím kliknout. OK, nic to nedělá, když kliknu pravím, tak co? Jo, Estrangu, tak jsem se aktivoval raketky, zkus to. Nice, tyho, my lítáme. OK, to je hustý, Trospy. Tak letíme najít ten portál. Jakože si myslíš, že nebudeme se jít ani do nedru? No to nám určitě ta space hulka pomůže to najít, ne? Jo, to je pravda, tak to zkusíme. O, Trospy, ale mi ta hulka naviguje. Naviguje tě, takže rovně pořád? Jo, podle téhle hulky pořád rovně. Pořád rovně a pak doleva nebo doprava? To mi asi řekne, až se změní. A teď se změní směr doleva. OK. Ale já jsem počítá s tím, že ten portál už by musel být aktivovaný. Na to je hrozně malá šance, ale třeba nám ta hulka přidá štěstí. No ale tak máme tady ten modovaný Minecraft, tady už by mohl být jakoby aktivovaný. To je pravda, no. Kudy teďka, Estrangu? Kouknu a... What? Hele... Estrangu, mě to někam portlo. Je možný, že to portlo k tomu portálu, Trospy. OK, tak se začneme teda kopat, pojď za mnou, Estrangu. Já letím za tebou. OK, Estrangu, já použiju můj mega rychlej krumpáč a jdeme se teda kopat. Tak, jdeme na to, ty vogo, to je rychlost. Tak, pokračujeme, Estrangu. Zatím to teda nevypadá úplně nadějně. Možná ta hulka lahala. What? Silverfishka! Takže to znamená, že jsme blízko, Estrangu. Co je? Trospy, já jsem propadl přímo do portálu! Já taky, pane bože. Co to sakra bylo? Tak ještě, že můžeme lítat. No právě. Pane bože, já padám. Ty vogo, teďka jsem vám chcípnul ve vojdu, Estrangu. Pojďte já semka. Počkej, ale tohle bude hrozně jednoduchý. No právě, ale musíš dávat pozor na to, aby tě ty krystaly neodpálily. Vždycky přece musíš dát blok, já to sváně zkusím. Takhle. Jo, funguje to, takže na další. Tak, zase blok. Estrangu, to možná ještě stíhá, mám ještě 2 minuty. To musíme stihnout, Trospy, já chci tvůj merch. Ale nezapomeň, Estrangu, že můžeš dát nějakému fanouškovi, který má odběr u mě a i u tebe. No, OK, to zní dobře, Trospy. Tak to musíme vyhrát. Ano, Estrangu, přesně tak. Ty se tam postarají o tuhle, já se postarám o tu vedle. Už to skoro máme, Trospy, rychle. Ano. Pane, už to měl Enderman, takže já odletím. Tak, ty vogo, poslední asi 2. Ty vogo, mě to tak úplně odpálil. Tak já to zničím, Trospy, já to zničím. Jo, zničím, Estrangu. Mě taky odpálil! Pane, možná tohle je hodně napínavý, ale to musíme dát, Estrangu. Pojď. Nahoře, jsem nahoře. Znič to, dělej. Nice! A pojď do draka. Můžeme ho zabít ve vzduchu. OK, ale mě odhazuje. Pane, bože. Tohle už moc nestíháme, Estrangu. Dvě poslední minuta, Trospy. Musíme to stihnout, Trospy. Ty Lucky Swordy jsou ale opět, to dáme. Přistává, Estrangu. Já tady rozleju vodu, ať na nás nemůžou Endermeni. Portnu se tam. A pojď do hlavy, hitujme do hlavy. Musíme za drakem. Dělej. Už má tak málo životů. To musíme stihnout. Já ale umřu asi, Estrangu. Neumírej, Trospy.
Už ho skoro máme. Ty mu hrozně moc brže, Jasenku. Pojď. Přestává, Jasenku. Pane bože. Oni se proměnili ve villagery, nice. Kde je ten drak? Neproměnil se ve villagery. Ty bys proměnil draka ve villagery. Já jsem proměnil ve villagery, takže jsme vyhráli. Vyhráli jsme! Jsme to nice. Pane bože, co to bylo?